A dobrý den, vítejte v penzionu Pohádka. Zaklepeme na dveře. Při předání klíče od pokoje mě dobrý den. Zapadíte v hotovosti. Dobrý den. Já vás zdravím. No, já vás taky děkuju. Můžeme dál? Já vám děkuji. Pořídíme informační video pro osoby nezúčastněné nacházející se u nás doma. Ty mám počkory. Takže jsme tady na teplý kouky, ty tady asi těpeš, máš traktor, ty bude ty těpeš. Tak to bude stírat hnedka. A máme to i s ventilací. Sprchový koutek. No dobrý den. Dobrý den. Špionážní okýnko na dvůr. Ahoj. No, no, no.